se jdeme podívat za kamarádem Jakubem, aby nám řekl něco o tomto revíru. Čau Jakube, řekneš nám něco o tomto revíru? O tomhle revíru ti třeba prozradím, že má 90 hektarů, nachází se ve Středočeském kraji, mám ho kus od bydliště, tak proto si dovoluji říct, že ho mám z 99% celý prochytaný. Jakube, a mohl bys si nám třeba říct nějaká tvoje oblíbená lovná místa zde na tomto revíru? Ale moje oblíbená místa jsou, já nevím, třeba tady na Mělčinách, asi takových 200 metrů ještě dozadu. Jinak, jestli se ti jedná o to, kde se chytí ryba, tak to je tady, bych řekl, skoro všude. Prostě záleží, jaký jsou větrnostní podmínky, jaký je počasí a takový ty blbůstky. A mohl bys si nám říct třeba, jakého tady máš největšího kapra, nebo jaký kapři se tady zdají chytit? Ale já bych řekl, že kdyby tady člověk měl možnost zavážet, co tady bohužel není, tak by se tady nachytali fakt pěkný kapři, protože když se podíváš dozadu, tam je všude rákosí a podle mě tam ty kapři se drží. Když se třou kapři, tak se tam neskutečně vaří. Já bych, že když je hezký počasí a být na těch Mělčinách a vozit to tam dozadu, já bych řekl, že se nachytej takový kapři, o kterých bych se mi jenom mohl zdát. Jinak nějaký kapry tady hezký jsou, sem tam se nějaký hezčí povede, ale většinou je to tady kolem těch 60 až 70. A jakýho tady máš ty trofejního kapra? Největšího tady mám kolem 80. Jinak právě to bylo na těch Mělčinách, to je docela dost daleko. Jinak moje oblíbené místo je na druhé straně, jestli se tam můžeš podívat. Určitě. Jinak jsme tady byli nedávno s kamarádem, nedařilo se nějak moc, chytli jsme jednu 70, dvě 60, ale říkám, pršelo, hnusně bylo. Musíme ho věřit, prostě, že ta ryba, mně už se zdá taková kravina, že by ty ryby byly tamhle vzadu. Hod musíme věřit, že vyjedou se na tu teplejší vodu a že se teď za chladného počasí něco nachytá. Tak ti děkuju. Teď bych vám chtěl prozradit boilies, které nám na tomto revíru zcela výborně fungují. Funguje nám tu zde ananas NBA, královský losos maso játra od firmy Meat Bites a také nesmím zapomenout na anglickou firmu CC Moore a její boilies Engage. Ano, s tím mohu jen to. Právě teď se nacházíme na našem oblíbeném slazovém revíru. Z tohoto revíru již máme pár pěkných ryb a podobné ryby zde určitě jsou. Tyto ryby si zde dají chytat především v jarních a podzimních měsících, když jsou kapři najity na hlubší vodě a dají se tam nacházet. Nebo si myslíš něco jiného, Jakube? Martine, myslím si to samý, co ty. Věřím, že tady pár hezkých kousků, které se dají nachytat, jsou, jenomže se nám furt vyhejbají. Tento revír je hodně okrmení, aby tady člověk strávil delší čas a všechno kolem, no. Věříme, že se nám taky už nějaká ta patnáctka tady povede. Určitě tady takový jsou. Nějaký party, který sem jedou třeba na týden na 14 dní, tak tu patnáctku většinou mají, ale je to hodně těžký tady, no. Masivní krmení a všechno kolem. Tak Martine, co ukážeme už jim ty naše návazce? Jo, určitě, jdeme na ně. Já vám chtěl ukázat naši nejoblíbenější montáž. Naše montáž se skládá z pevnostního obratlíku na 20 kg, černé smršťovací hadičky a 60 cm olověné šňůry. Olověná šňůra musí být dostatečně tuhá, aby ležela na dně a nevzlínala. Olověnou šňůru používám nejradši Carp Click. Dále moje montáž pokračuje závěsem na olova od firmy Tandem Bites. Moje montáž končí pevnostním obratlíkem také na 20 kg. Do očka tohoto obratlíku umístím moji koncovou montáž. Se nám to rýsuje, prolehču a je to. Naše koncová montáž se skládá z 20 cm pletené šnůrky, dále háčku, musí to být pevný japonský háček od firmy G-Carp a průhledné smršťovací hadičky. Na tuto montáž jsem letos předstihl 15-kilového kapra. Myslím si, že na naše revíry je to dost pěkné. Tak, a teď jdeme na ně.
underneath the trees, we watch the sky, confusing stars, the satellites. I never dreamed that you'd be mine, but here we are, we're here tonight, singing, hey, oh man, I'm alive, I'm alive, singing. And in the end.